Krásný nočem. V dnešním díle jsme opět na Domažlicku a to, co vidíme, to je, nebo byl spíše, hotel Belvedere na Babyloně. A tato stavba má zajímavou historii, že taky se tady pokoušeli o jakousi rekonstrukci, o jakousi opravu po tom, co ten hotel vyhořel snad dvakrát. Mluvil se v souvislosti s tím o jakémsi pojistném podvodu, že to nebyla úplně náhoda, to, co se vlastně stalo. A já si to ještě před pár lety pamatuji ve stádiu, kdy vlastně to nebyl jenom takhle úplně holý skelet, kde to mělo nějaký stěny, nějaký stropy, což už se samozřejmě nedochovalo, ono totiž právě to mělo projít nějakou opravou, tady najela nějaká technika a začalo se takhle budovat, ale pak z toho nakonec takhle nic nebylo a zůstalo to v tomhle tom stádiu, jako to vidíme nyní. No a myslím si, že už žádná oprava nikdy nenastane. Že tohle už je pro tuhle budovu konečná. Zajímavý je, že i přesto, že z toho tady nic moc nezbylo, tak víceméně ty sklepní prostory vypadají v celku v pořádku a zachovalé. Jo, proti tomu, co vidíme, tady ten zbytek. Tak si je to, myslím, velmi dobrý. Je vidět, že to asi stavili tehdy jako celku odolně, ne? No, tady bych čekal, že byla nějaká kotelna či něco takového. No, bohužel máme všední den a jsme v sousedství tady má je rodinného domu. Tak doufám, že to, že tady jsem úplně nebude nikomu vadit. Taká zajímavá gáč, co, nebo co to bylo? Co to je? Takže dneska víme, že k lidem někdy pochopitelně, někdy nepochopitelně vidí všechno. Tak já tady jako určitě nechci nikoho prudit, ale spíš tak ze zvědavosti se podívat, jak to tady s tím objektem vypadá, co se tady děje, případně právě přiblížit vzpomínky nějakým pamětníkům. Ještě byl aspoň těch schodech. Kdyby tady nikdo nebyl, zkusím aspoň to jedno patro. Tak potichu bez zbytečné pozornosti. Jestli náhodou. Tady ještě zbytek vlastně té dlažby. Je balkonek. Jdu podívat si na tohle kolo. To je vlastně, co na sem přišel. Právě druhý takový balkon. Teoreticky se dát ještě až takhle nahoru. Už roste stromeček. Nebudu teda
zbytečně zasahovat dál, protože se vlastně viděli to samé. My nás ukážeme tu přední část zvenku. Myslím, že to bude stačit. Nebudeme úplně koušet štěstí a zbytečně prudit. Ale myslím si, jestli ukážeme zvenku, to bude tak akorát. A právě z toho nebylo nějaký to. Takže jo, takhle to dnes vypadá. Zvláštní, no. Nevím, jestli bych chtěl být takhle poprvní. Tak u dítěti by se mi to asi líbilo, že jo. To měl takový vnitř hned k domů a... Tak už jim. Je to zajímavý. Nic. Rozloučím se s vámi. To taky kratší video. A uvidíme se zase příště. Možná u něčeho trošku. Teda snad zachovalějšího. Snad to bude trošku dobrodružnější. Tak jo, díky za sledování a mějte se.